A pojďme se soustředit. Na dráze za chvilku uvidíme děvčata ze Stráškovic. Takže start se vynařil. Základna taky proběhla v pořádku, ale na koši máme trošku problém, ale to by mašina mohla dohnat. Bčkařka je na místě, čekáme na vodu, rozdělovač je taky na místě. Prohodařky dobíhají čáře, zaklekávají, mají krásně natažený hadice, tak to by mohlo být rychle v těch koších naplněno. Tak uvidíme, jak se ty nástřiky povedou. Vpravo to vypadá hodně dobře, vlevo taky. 26.33, 26.99. Sestřiky skoro totožné, protože to bylo krásně natažený, všechno je v pořádku. 26.99 zapisují.